Biliard klub Lakoplast Trmice si zatím v letošní sezóně vede skvěle. Až na jedinou výjimku odvádějí všechny týmy nad standardní výkony a patří k tomu nejlepšímu ve svých karambolových soutěžích. Naposledy porazil C tým Lakoplastu Bčko Nového Boru vysoko 16-2. Náš D tým na tom zatím v současné době není úplně nejlépe, doufám, že se polepší. Nicméně ty dva naše týmy, které hrajou národní soutěž, tak ty si vedou velmi dobře a to je pro nás důležitý. Ačko se nachází na bezkonkurenčně prvním místě. Předpoklad je, že národní soutěž vyhrají a postoupí do extraligy. Možná byste se i vy chtěli jednoho dne podílet na úspěších trmického klubu. Není nic jednoduššího, než se k Lakoplastu přidat. Lepší podmínky pro špičkový karambol byste na severu Čech hledali jen těžko. Přivítáme samozřejmě jak absolutní amatéry, začátečníky, kteří to tak nikdy nedrželi v ruce. Přivítáme samozřejmě rádi i hráče zkušené nebo zkušenější. Říkám, nemusí se nikdo bát. Prostředí je tady čisté, samozřejmě nekuřácké. Je to taková soutěž, dejme tomu, řekl bych, gentlemanů. Je zde prostě poklidné, přívětivé prostředí. Veškeré potřebné informace naleznete na webových stránkách BC Lakoplast Trmice. A pokud teprve uvažujete, jak s karambolem začít, pak pro vás zkušení borci z Lakoplastu mají několik užitečných rad. Když si půjdeme koupit tágo na kulečník nebo na karambol, tak je dobré si koupit tágo dvoudílné. Má zadní část a přední část, takzvanou špičku. Je to hlavně z důvodu toho, že to tágo se dá přenášet, může si ho člověk brát sebou, když to jednodílné tágo může mít tak v herně. Při výběru špiček je důležité, nebo každý hráč to má trošku rád jinak, je šířka špice. Na technické disciplíny se používají špice užší a na trojbandovou hru se používá špice delší, která je asi o 2 až 3 cm delší než technická špice a bývá většinou širší. Kůžičky, která je vlastně nejdůležitější součástí toho karambolového tága, dělíme na kůžičky lepené, to znamená, že jsou vrstvené. Tady třeba je vidět, tady jsou třeba vidět několik vrstev. Je tam asi 5 vrstev nebo 6 vrstev a potom jsou kůžičky levnější, které jsou z jednoho kusu. Kdyby někdo z rodičů chtěl své dítě dát na kulečník nebo aby se jeho dítě věnovalo kulečníku, tak se dá koupit i dětské tágo, které vlastně je výrazně kratší než to dospělé, hlavně z toho důvodu, že to dítě by to dlouhé tágo nemohlo držet, hrálo by se mu špatně. Jo, takže je o nějakých 20 cm kratší. Takže dá se koupit i pro mládež, pro děti už kolem těch 10 let, 8-10 let, který by klidně už mohli začít hrát kulečník i dětské tágo. Při výběru tága se můžeme také rozhodovat podle váhy tága. Je to taky rozdělené na technické disciplíny. Ty tága váží kolem 470-480 gramů. Na trojbandovou hru, kde je potřeba, aby ta koule dělala delší dráhu, tak jsou tága těžší, kolem 510-530 gramů. Je to kvůli tomu, aby člověk, když strčí do koule, aby jí předal větší energii a ta koule dojela dál. Na přenášení tága je potřeba samozřejmě si pořídit nějaký futrál, do kterého se to tágo uloží a můžeme si ho vzít sebou na nějaký zápas, turnaj. Dá se pořídit z mnoha druhů, mnoha firem. Teďka vám ukážu příslušenství, které kulečníkář používá ke hře. První je takzvaná rukavička, kterou si navlíkne na pravou nebo na levou ruku, záleží, jestli je pravák nebo levák. A při hře přidržení špice je menší tření, někomu se potí ruce, takže doopravdy má to velikou výhodu. Rukavička je základní věc, kterou kulečníkář používá. Z dalšího vybavení, které je potřeba mít sebou, ručník na utírání rukou, když se člověk potí. Důležitá součást, která je potřebná na hru, je křída. Křídou člověk maže kůžičku, kterou strká do koulí.
A je potřeba doopravdy třeba každý druhý, třetí strk si tu kůžičku namazat. Ta vrstva té křídy se smazává a mohlo by dojít potom ke smeknutí koule a ke zkazení karambolu. Další příslušenství je na úpravu kůžičky. Máme ořezávátko, když kůžička přesahuje kraje, tak se může seříznout. Může se takovým utahovátkem utáhnout, zase aby měla stejný okraj s tou kosticí. A nebo se dá udělat oblouček, zhrubit. To opravdu je takový multifunkční nástroj na úpravy kůže, která je potřeba dělat třeba i během hry. A potom je tady dřevíčko na to samé, zase na utahování ty kůžičky, aby ty okraje byly stejný. Když ta kůžička začne přesahovat okraje, tak může dojít zase ke smeknutí a následnému zkazení karambolu. Poslední věcí, kterou je dobrý, když má kuličníkář u sebe, je čistič koulí. Čistič karambolových koulí nebo půlových koulí, je to jedno. Namaže se to na koule, potom se to setře, vyleští a ty koule mají lepší vlastnosti, chovají se líp jezdí, líp se s nima hraje.